Vítejte u krátkého manuálu, jak nainstalovat demo verzi systému Profilax. Nejprve si stáhneme instalační balíček na našich stránkách profilax.cz v sekci demo. Zde vidíme odkaz na stažení demo verze. Počkáme. Balíček rozbalíme. Instalační soubor spustíme přes pravé tlačítko myši a volbu spustit jako správce. Pokud tuto volbu nemáme, přizveme IT oddělení. Potvrdíme. Vítá nás průvodce, který nás již provede celou instalací. V podstatě jenom potvrzujeme další a další, až se dostaneme k samotné instalaci. A nyní již vidíme, že se nám spouští demo verze. Nice. Necháme zde uživatelské jméno master a jsme v demo databázi. Zde již máme plnohodnotný program Profilax, který je předvyplněný. Demo databáze má 5 předem připravených strojů, nelze je přidávat zde v detailu. Pro tento účel vyzkoušení je takzvaná start verze. Start verzi, která je také úplně zdarma, opět na našich stránkách v sekci demo pod odkazem na demo verzi. Zde vidíte start verzi, vyplníte vaši firmu, jméno, údaje, které můžeme potom dát do licence, kterou vám následně odešleme z pokyny, jak aktivovat start verzi. Je to velice jednoduché, jednoduše zadáte menu service licence přes toto tlačítko zaslanou licenci a vytvoří se vám úplně nová, zcela prázdná databáze, která nebude obsahovat žádný stroj a můžete přidat až 5 vašich strojů a testovat Profilax na vašich reálných datech. A následně, pokud se pro nás rozhodnete tyto data využít a pokračovat v ostré verzi Profilaxu, která je neomezená na počet strojů i uživatelů. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na spolupráci s vámi.